Daniel Vejraška dokončil své semifinále na pátém místě v čase 21:45. Dane, jak se vám běželo to semifinále? Tak jako, běželo se mi dobře. Ten dráha byla mokrá, což mi nevadí. Rychlý, jako, jak se říká. Běželo se mi dobře. Vy jste měl sedmou dráhu, tak nebavilo vám trošku, že jste v podstatě skoro na nikoho neviděl? Ta sedmá dráha, no, je to nic moc. Bral bych třeba tu pátou, šestou. S tím už nic nedělám. Dal jsem do toho vše. Když schneme, co je to vaše vystoupení na dvoustovce, tak asi furt bude převažovat spokojenost. Jo, jsem spokojený, nečekal jsem si, že se dostanu tak daleko. Chtěl jsem osobáček, což nevyšlo, ale snad si s klukama uděláme radost na štafetě. Možná někoho zajímá, jestli poběžíte jenom sprinterskou štafetu nebo i čtvrtkařskou? To jsme ještě s trenéma jak neřešili. Tu sprinterskou poběžím určitě, ale ještě prokonzultujeme tu čtvrtkařskou. Děkujeme za rozhovor. Díky vám.